Příjemný podvečer všem příznivcům ledního hokeje tady odtud ze zimního stadionu Ivana Hlinky v Litvínově. V Litvínově se na úvod sezóny představí Vítkovice. Tak uvidíme, kdo do jubilejního 30. ročníku české nejvyšší soutěže vstoupí tou pravou nohou. Vzoru zámořské NHL a litvínovský Let je tak o 3 metry užší než a bude chtít hrát rychlý hokej a tím překvapit své soupeře. Litvínovští se přímo na ledové ploše loučí také s Františkem Gerhátem, což je další z hráčů, který v minulé sezóně ukončil, nebo po minulé sezóně ukončil kariéru. A v tomto ročníku už se Litvínovští budou muset obejít bez něj. Tohle je příležitost Petra Fridricha, který se v úvodu utkání ocitl úplně sám před domácí brankou. Na druhé straně takhle hrozil Patrik Zdráhal. Následně trefil tyč Janis Jaks. Na druhé straně to zkoušel backendovou kličkou. Rozehrál na Juraje Mikuše, ten nahazuje na branku. A tady ještě Krieger, který si všiml volného Petra Müllera. A skvělou přihrávkou ho vybídl ke skórování do takřka prázdné litvínovské branky. Ukázal centr Peter Kreider, který si všiml najíždícího Müllera a předložil mu kotouč do skvělé pozice. Stranu a trefuje odkrytou litvínovskou branku. A ačkoliv se pak domácí snažili o vyrovnání, tak kterému přihrával Patrik Zdráhal. Nicméně tady ještě příležitost Viliho Reskoba. Pak se takhle sám řítil na brankáře Zajíčka Peter Kreiger. Brankáře Zajíčka. Rána Andreje Kudrny neprošla přes Jakuba Stehlíka, který je teď znovu u puku, ale přišel o něj, obral ho. O něj Patrik Zdráhal a tohle je rána Andreje Kudrny, která končí v síti a Litvínov vyrovnává na 1-1. Ivana Hlinky a otevírá z litvínovského pohledu střelecký list. Ještě jednou sledujeme překonat jinak fantasticky chytajícího Aleše Stezku. Zajímavou příležitost měl také Petr Straka. Na druhé straně zase objel branku obránce Koch a chtěl překvapit. Znovu Reskop zadovka na Müllera. Tady je Peter Krieger, který to dokázal prokličkovat sám a nakonec opět předává kotouč Petrovi Müllerovi a pořídilo z Brna to, že bude dávat důležité branky. Nicméně opět tam fantastickou práci odvedl centr Peter Krieger. Ten poskakoval v obraném pásmu Vítkovice a nakonec je z toho tady příležitost pro Kriegera, který hledá Roberce Bukarce a připisuje si třetí. No a Peter Krieger tedy dnes předvádí naprosto famózní výkon. 3 naprosto skvělé přihrávky. Lukáš Koch se dostal za brankou k puku, ale pouze na chvíli. Giorgio Estefan, jeho zadovka. Tady je Strejček, který míří přesně. A Litvínov snižuje na rozdíl jedné bránky. Pardon, nebyl to Strejček, ale byl to Šimon Stránský. Tu přesnou Stránského ránu, která mířila na zadní tyč. Litvínovští pak se snažili o vyrovnání při hře bez brankáře, která trvala dlouhé 2 minuty. Jindřich Abdul se snaží něco vymyslet. Nakonec backendem přihrává kotouč Stránskému, ten pálí, ale tentokrát ten pokus nebyl tak přesný jako v předchozím případě. Přihrávka na Estefana neprošla, Abdul se ještě snaží získat kotouč. Zdráhal, rychle odpálil, zíle mu tady je Stránský a jeho rána, která trefuje, ale pouze Dominika Lakatoše, který se teď obětavě vrhl do té střely. Petr Fridrich se snaží vyhodit kotouč, to se mu ale nedaří. Giorgio Estefano znovu posílá před vítkovickou branku. Úvodní utkání hokejové Tipsport Extraligy pro sezónu 2022-2023 končí. Vítkovičtí dokázali stoupit do sezóny tou správnou nohou a na zimním stadionu Ivana Hlinky díky 2 brankám Petra Müllera a 1 Roberce Bukarce vítězí 3-2.